Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Tentokrát se posuneme z týru 6, z 12 tunky na týr 7, na AMX 1375. Už jenom podle dáho názvu 75, nám hra snaží říct, že má tento stroj 75 mm dělo, který je mimochodem úplně stejný, jako má 12 tunka. Jedná se tedy o tříraný zásobník 75 mm s alfou 160, s průměrnou penetrací na APčku 144, na goldu potom 202. Nicméně, kde máme opravdu markantní vylepšení, je v doba přebíjení zásobníků, a to je jak celého zásobníku, tak přebíjení mezi jednotlivými granátama. Což je jasný, když se posouváme o týr výš, kdy paní 12 tunka nabíjela nějakých 14 sekund, a AMX 1375 nabíjí k 10 sekundám. Což je opravdu brutální. A pokud jste hráli Cherry, tak víte, že Cherry má ten zásobník brutální. 1 sekunda mezi ránama a 10 sekund reloadu. Možná ještě dokonce míň. A tohle je Cherry, který jezdí 65 za hodinu. Prostě jednoduše. 10 sekund nabíjení zásobníku, 1,3 sekundy přebíjení mezi granátama. Tím pádem za 2,66 sekundy vy jste schopni vysypat 480 damage, což je opravdu brutální. Dělo je taky docela dost přesný, 0,31, no 3,2, když to zaokrouhlíme. Opět, musíte to nechat doměřit, ten kruh je při nedoměření velký, ale když ho necháte stáhnout, tak je víc než dostatečný. Čas zaměření pak 27 sekundy. Nezaznamenával jsem, že by to byl nějaký hodně velký problém. Stroj má 1000 HPček, který si teda můžete ještě zvednout tou zdokonalenou montáží, která vám zvýší 5% HPček vozidla. No a jelikož to je francouzský light, tak opět nemá skoro žádný pancíř. Už je to sice trošku lepší, máte zepředu 40 mm, takže jste overmatch až pro 122 mm děla a pod hodně velkým úhlem to dokáže odsinkat, například když ujíždíte nebo ten vrchní plát. Je úplně exemplární příklad, když zajíždíte a nepřátel do vás vystřelí, tak to někdy cinkne. A v tomto duchu se to nese pak dál i. Každopádně všeho všudy, žádný pancíř, z boku a ze zadu už jste overmatch pro všechny 61 mm díla, ze zadu dokonce pro všechny 45 a víc, protože tady je jenom 15 mm. Ale opět, protože nemáte pancíř, tak jste velmi lehký a máte výkonný motor. Když si tam dáte... Já jsem si tam teda zvolil ten akcelerátor motoru a velký benzín a když si to tam všechno nahodíte, váš motor má 362 koní a vážíte 15 tun, takže power to weight ratio, poměr koní na tunu je 24, což už není tak strašně skvělý, jako bylo u 12 tunky nebo ELCčka. Nicméně pořád to je naprosto dostatečný a ten tank je fakt rychlej. Na to maximálku teda 62 km za hodinu, pohybuje se to i trošku nad, hlavně z kopce, tam není problém dosáhnout 70. Není problém se dostat na tu maximální rychlost a udržet si ji. Stroj se velice rychle táží kolem své osy, jak pod voskem, tak věží. Pod voskem 64 stupňů a věží 62 stupňů. Neboli když se otáčí stejným směrem, tak se za 3 sekundy otočí věží. Tím pádem je skvělý na utáčení pomalejších strojů, nebo když na vás najede nějaký jiný light, tak vy ho můžete krásně stíhat. 260 metrů základní dohled, s tím, že můžete to vylepšit optikou a oběma jídlama. Když už jsme teda u toho, tak obě opravy a vyšší výkon motoru. Já jsem tam zvolil obě žrádla, abych zvedl ten úžasný reload zásobníků a dohled a potom vylepšené palivo. A taky pokud teda nějak strašně nelpíte na těch 4 metrech u dohledu a naprosto nepatrným zlomečku nabíjení zásobníku, tak doporučuji místo malého žrádla sem dát ochrannou sadu, protože ten stroj opravdu hodně chytá řidiče, motor. Protože řidič je přímo tady vepředu, motor je takový velký tady, když vás trefí do věže, tak to může dostat třeba velitel. Je to takový docela dost nepříjemný. Proto taky doporučuji si sem dát ty chráněné moduly. Možná i tu postílenou kabinu. Já úplně si nejsem jistý, který z nich, já jsem používal ty chráněné moduly.
Pak samozřejmě ventilaci, protože nabiják nelze, optika, akcelerátor motoru, zvýšený HPčka, zlepšený chování děla, oprava modulů a trvání spotřebáků. Co se týče munice, tak opět, jako jsem vysvětloval u 12 tunky, nevozte tam héčka. Héčka jsou zbytečný a má, je tendence, že vám ty náboje dojdou. Takže ne, ne, héčka ne. Já jsem to vozil 21-15, já si myslím, že úplně optimální kombinace tohleto. Nicméně, mně se často stávalo, že mi ty APčka došly a pak jsem musel zbytečně střílet APCR, který má menší damage, tím pádem mi unikala docela slušná potenciální damage, kterou bych mohl APčkama udělit. Takže jsem se vždycky snažil radši primárně střílet APčka a APCRka, APCRka neplýtvat, protože naopak se mi stala situace, kdy jsem je nutně potřeboval. Je to strašně situační. U tohoto stroje už nastává veliký nešvar s tou elevací děla. Uvidíte v replayích a v komentovaném replay, v tom živým, že je opravdu problém to dělo zvednout. Nevím přesně čísla, to jsem si nezjišťoval, protože mi přijde zbytečně se zjišťovat přesně čísla, ale prostě řeknu vám, že ta elevace nahoru je opravdu špatná. Deprese taky není žádná sláva a taky jsem s tím měl upřímně někdy problém. Jak s tímto strojem hrát? Tady už vlastně od tohoto týru dál už je tady v podstatě taková jednotná taktika. Jste velmi pohyblivý a máte dohled, takže naspotit, ujet a potom využívat zásobník. Můžete i na vzdálenost, a nebo například v četě si najít na jeden tank, vyklipovat ho a ujet. Tak jo, tak se pustíme na ten replay, jak to není zase nějak strašně moc dlouhý. Máme tady první replay, který se nachází na mapě Slepá kolej se strojem AMX 1375. A jelikož jsem light a jelikož mojí hlavní divizu by mělo být spocení, tak se najedu semka na mid, přímo to sem kam jedu a pokusím se rozsvítit nějaký nepřátelský tanky. Jedu hodně neohroženě, protože vím, že kdyby se tady někdo spotnul, tak ho uvidím dřív a mohl bych si rychle zajet. Najíždím sem zadkem, to vždycky dělejte, že budete najíždět zadkem, protože máte rychlejší reakční dobu a líp se vám vlastně ujíždí, když se rozjíždíte, než když couváte. Odchytil jsem si tam tygra, který jsem dal hned dvě rány, protože bohužel více jich ne. Jednu jsem tuším dal za nula do pásu. No a teďka si tady budu ostřelovat ten kopec. Nepřátelská 1375, chtěl jsem jí dát ještě třetí ránu, ale byla mi tam ta 23. Nevadí, damage jako damage. A teďka tady budu už malinko agresivnější. Všimněte si, že mám 18 APCR, to znamená, že jsem měl 18 APček. Dvě rány do Borise, není problém, dokonce jsem mu zničil motor. Tahle třetí mu aspoň poškodila pásy, když už nic jiného. Opět přebím, teď jsem měl trošku strach, že mě vysype ta 13 nepřátelská, ale to se nestalo. 23 je trojka, nevím, jestli o mě ví nebo ne, asi o mě věděla. Něco mě trefilo, dal mi motor, každopádně já jsem dal 480 průměrně damage do té 23 trojky. No a tento proces budu opakovat. Není vůbec žádný problém. Zabijím si 23 trojku a zajišťuju si svůj první kill této hry. Tamhle nepříjemně straší Emil se svýma 15 stupněma deprese, s kterými já se určitě nemůžu rovnat. Jedna rána, druhá rána, bohužel do gunmantletu za 0 damage. Emil střílel. Nevím, jestli po mně střílel na blinda, nebo si prostě myslel, že nevím, jestli střílel vůbec héčko, příjem vůbec nic nevím. Tam umřela 1375 a objevala se tady druhá, již pořadí 23. První rána dingla, nicméně další dvě zase s úspěchem penetrovaly. A už mám jenom poslední APčko. Takže teďka můj plán bude nabít si APCRkovej klip, vystřílet dvě APCRka a poslední APčko. Jedna rána, druhá rána bohužel netrefila a tady bych si měl přebít na to APčko. Já doufám, že jsem to udělal, že jsem si to všiml v té hře. Jede sem koncept, tak jsem to neudělal, nevadí. Jede sem 28, T28 koncept. Trošku jsem měl vítr, že mě tam trefí ten Emil. Nicméně tady jsem se teďka pokusím zabít toho Borise. Já idiot jsem si tady bohužel nabil to jedno APčko, tím pádem jsem přebíjel 10 sekund kvůli jednomu granátu. Takhle se to nemá dělat. Emil do mě střelil Hčko, nevím, jestli měl malý nebo velký dělo a jestli mě jenom neprobil, nebo nevím, co se stalo.
Každopádně už mám pouze APCR, teďka budu tady střílet tu 23 a 3. Dal jsem mi dvě rány, tým mi zabil. Bohužel, textury mě tady trošku potopily a já si ještě jedu pro toho koncepta. Koncept mě ještě může klidně trefit, budu doufat, že ne hečkem, protože tam je to už pravděpodobnost, že by mě zabil, docela velká. Bál jsem se tam vyjet, protože jsem se bál toho Emila, nicméně Emil na mě nekouká. Měl teda to velký dílo, takže jsem měl štěstí, že mi dal hečko, jenom za tak malinko. Komet ne. Koncept mi dal ránu, naštěstí nestřílil hečka, střílil normálně APčka. No a tohle už není problém, bohužel mi ho někdo vyhrál. Vidíte, že mi zbyly pouze čtyři náboje. A tato bitva nebyla ještě nějak kulervoucí vůbec, prostě jsem si jezdil a střílel. Měl jsem nějak 3700 damage, pokud se nepletu. 3700 damage, druhá třída, high caliber. A prostě jsem měl na konci čtyři granáty, s tím, že jsem měl ještě hodně vysokou efektivitu střelby. No, nedá se nic dělat, koukneme se na druhý replay. Druhý replay, opět 12, 1375 a nacházíme se na mapě Pevnost bez naděje. A toto může být taky velmi dobrá mapa pro lighty a celkově pro tanky, který potřebují to hrát na vzdálenost. A to obzvláště na tomto jako severním flanku, kde je ten prostor docela otevřený. Tahle bitva bude taková, kde jsem měl opravdu hodně, hodně dobrou efektivitu střelby a strefil jsem v podstatě všechno, na co jsem vystřelil. Hnedka tady jsem měl vstupní zásobník za skoro 500 damage, měl jsem štěstí v RNGčku. Tady na mě kouká už stokový bulldog bez zásobníku. Ne, to je vlastně ten topový bulldog. Ten stokový bulldog tam teprve ještě se bude objevovat. Já se tady zatím nějak mrcasím, nevím, jestli svítím nebo ne, ale asi jo, protože do mě furt ten bulldog střílí. A tamhle i jesák. Není problém, nabiju si goldy a můžu ho probíjet takřka kamkoliv. Pouze ta první rána byl gold do mandlatu, ten zbytek on mi natočil věž, takže jsem mu mohl dát ty dvě APčka krásně do boku věže. To byl druhý zásobník. Tady panter, který je na pásu, má nějak jako trošku na párku. To je třetí zásobník, v pohodě. Přebím si teďka. No a vymýšlím, co tady udělat teďka. Jede tady ten jesák, který nějak mi nevěnuje pozornost, tak já si myslím, že není nic jednoduššího, než tady vysypat zásobník. A ten bulldog mě teda už trefil. Tohle to je ten stokový bulldog, ten, co má těch 900 HPček. Takže to byl asi už čtvrtý zásobník. No a co teď? Tak budu střílet bulldoga do stokový věže, není problém, že jo. Nebo tady toho jesáka do kopulky. Jedna. Dva. Není vůbec problém. Vidíte, nechal jsem doměřit a ta přesnost se postarala o to, aby to skutku do té kopulky zaletělo. Na zádech už mám francouzský sedmičkový heavy AMXO. Nedá se nic dělat. A tady je to šestkový VKčko, který mi teda dal ránu, ale zůstal tam tak dlouho, abych do něj mohl vysypat celý zásobník. Už tady začíná to být jakový chaotický, lítají tady bulldogové, VKčka, AMXka. Cinknul jsem bulldoga, což mě trošku zamrzelo. No a on mě, bulldog mě, trefil. Myslím si, že dvakrát. Ne, jednou mysnul, po druhé se trefil. No a zbývají dva tanky s tím, že já jsem od toho AMXka na ránu. A tady udělám bohužel trošku chybu. Uvidíte jakou. Já se vyjedu sem nahoru, abych si spotl toho bulldoga. Teďka si sjedu sem dolů a začnu si sypat toho bulldoga, myslím. Tady byla chyba, tady jsem měl zabít toho bulldoga, protože on mě teďka zabije. A i když jsem se na ten replay zpětně díval, tak kdyby ho zabil, tak bych si i tak stihl ještě přebít ten zásobník a vysypat si ho do toho AMX. Takže jsem se tady zbytečně připravil o dvě rány. A zbytečně jsem umřel, hlavně nejspíš. Ale to jsem nemohl vědět, že má Tigr houfnici z Hetstra a nic neudělá. Tak, to byla druhá bitva. Hnedka se koukneme na statíky. 3650 damage, třetí třída, high caliber. Naprosto skoro nemožný v tom bylo udělat Mko, to se mi taky bohužel nepovedlo, ale co se dá dělat. Tak jo, tak se uvidíme v garáži a zahrajeme si jednu živě komentovanou. Tak, nějaký replay mám za sebou a jak je tradicí, tak vám ukážu i v úzovkách nenahranou bitvu, kterou dokážu sám zahrát. Jdeme rovnou na to.
Jsem na kontributorském účtu, protože jak už jsem zmiňoval, tak normálně u sebe na účtu už mám desítkovýho baťáka a všechny banky předtím už mám přeexpen a nenechával jsem si je. My máme hodně dobrou mapu s hodně dobrým matchmakingem. To je tady bych se mohl předvíst. Jejich komet bude tušit aspoň trošku, ale tohle by mohlo být hezký. Tak. Kdyby to mělo o 5 koní na tu nubíc, tak by se nic nedělo a vidíte, že na tu maximálku není problém se dostat. Stoupnu, vyjedu si sem. Na tenhle ten balkónek, když to tak řeknu. Budu tady čekat na nějaký tank. Tak, vysypal jsem si zásobník, sjedu si, ať se zbytečně moc neukazuju. Tamhle kávečko, já mám velmi dobrý dohled a velmi dobrý kamo, takže by mě nemuseli vůbec naspotit. Mám dokonce VKčko ještě, goldový klip, ktopolák. Ktopl. ATčko, není problém. O, to kávečko je tam lákavé. Velmi lákavé. Tak. Vidíte, je to prostě velmi strašně, strašně easy se s tím na farmě. Prostě jedete, 10 sekund vždycky nabíjíte, pak 2,5 sekundy vysypáváte zásobník. Není vůbec žádný problém. Teď už si můžu dovolit být trošku agresivnější. Dokonce ani nemusím, protože ten patr si pro tu opravu přijede sám. Tak se tady objevila 12 tunka, komet. Si sfarmím toho kometa. Nechám se klidně trefit. Nějak mě to netrápí. Vidíte, a to je přesně ono. Mám tady velký úhel, který má 40 mm, který ho neovermečne. Takže když jsem zajížděl, tak mě cinknul. To je přesně to, o čem jsem mluvil. Tak. Easy life, easy game. Teď si tady sfarmíme to ATčko. To bych asi budu muset vygoldit, protože nemám dostatečnou penetraci. Nebo asi mám, ale neprobil bych nejspíš spolehlivě všechny rány. O což mi šlo, abych probil všechny rány. Nic, jedem, tady už není čas ztrácet čas, protože jinak čas je damage a damage je důležitý pro to, abychom ukázali, jak je ten tank kompetentní v bitvě nebo není. Tak. Počkáme si. 3, 2, 1. Teď. Easy. Přebijeme si znova zásobník. Dojedeme si pro 12 tunku. Nedojedeme si pro 12 tunku. No, takže to byla bitva s 1375. 3000 damage, splnil jsem nějakou misi, druhá třída High Caliber. Jinak se nedivte za ty velký XP, já vozím a mám na kontributory zaplý všechny boostery. Takže to je proto, co mluvám. Tak jo, tak to by byla 1375. Já doufám, že se vám tato recenze líbila, že vám byla užitečná a že vám ještě tak pomohla trošku s tímto strojem. Pokud se vám video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem, taky můžete zanechat odběr tomuto kanálu, aby vám nevynikla další videa z mé tvorby, konkrétně recenze na Tier 8.